Čau lidi, zdraví vás starý fotru dnešního videa. A dneska tady mám kamaráda Honzu. Čau Honzo. Zdarej. Honzu, ty, co mě sledujou, znáte určitě už z jednoho rozhovoru, protože Honza vlastně pracuje a žije v Německu. Jak dlouho? 7 let. 7 let. A dneska, jak vidíte, tak dneska budeme řešit opět kvalitu německý versus český potraviny. Ale dneska to uděláme trošičku jinak. Mám tady šátek. A Honza dneska bude testovat nejenom potraviny, ale i mě. A jestli poznám se zavázanýma očima, jestli to je lepší, chutnější, kvalitnější a tak dál a tak dál. Takže to bude v dnešním videu. Ještě ale než začneme testovat, tak tím, že tady máme Honzu, který vlastně v tom Německu žije a který vlastně se tam živí těma německýma potravinama. To je vidět, ne? Jasně. Tak vlastně nám může říct svůj názor na to, no, jestli jakoby pro něj ty potraviny jsou taky jako lepší nebo nejsou. Ale co tam takhle sleduju, tak ty potraviny jsou lepší, chutná to jinak. Ty potraviny jsou udělané z lepších surovin, si myslím. Ale ty německý žrádla, jako oni Němci asi moc vařit úplně neumějí, viď? To vůbec. Jako na Čechy asi nemají. Ne, česká kuchyně best, jako tady. Že jo, že jo. Ale jako já jsem tam zase objednal nějaký špagety, jo. S kuřecím masem. Oni mi nandali misku. Špagety namočený v té červené omáčce, nebo co to je. Mrskli mi na to tyhle dva řízky, jako jo. Smažený, normálně kuřecí. A já se ptám, vy jako, tady to normálně podáváte lidem tady u vás. Ale to nebylo dobrý, jako. Tak oni jako ty žrádla mají jako divně postavený. Mají to divně, ale mají to takový nemastný, neslaný, jo. Mají to takový mdlý, bez chuti, skoro. My si dáváme víc záležit na těch jídlech, na tom jídle. Hele, a ještě jedna věc, třeba takhle maso, je tam kvalitnější maso než tady? Hele, v Lidlu jsem si koupil v Čechách už po třetí, třeba příklad, jak jsou ty ribeye, ty steaky, jasně, jo. No. Tak i tak jsem si, tak si kupuju i v Německu, jo, i od stejné značky, ale úplně o něčem jiným. Já jsem si třeba myslel, že dělám chybu, jako jo, s nějakou pánví, nebo já nevím, indučka na prd. Myslím si, že to určitě bylo tím masem. A vidíš to i na těch pultech, jo, tam si, ale tady se projdeš Kauflandu někde a máš tam včera, že jsme byli spolu. Vysušený hovězí pomalu, ty jak nějaký jerky. A vlastně vůbec jako žádná snaha, jo. V Německu to má hezky pěkně, já nevím, jestli to tam ještě stříkají nějakým olejem, ale to se leskne krásně. Tam to vypadá, jak když to zrovna vyjelo z jatek. Jako musíš říct, že třeba jako soukromníci tady v Čechách, jako řezníci, tak ty si aspoň na tom dávají záležit, jo. Jasně. Já tady se bavíme o těch marketech, o těch velkých. Tak, přesně. No, to je jasný. Jako. Ty jasný, jako my, co chodíme tady k řezníkovi, co já mám tady svýho, zdravím tě, Pavle, čau. Tak tam jako to maso má taky dobrý, chodím tady ještě pak k Stříbrnému, ten to má taky super, takže je pravda, že ty řezníci, kteří to dělají prostě jako opravdu v malém množství, nebo ne v takým velkým, tak to maso mají kvalitnější. Škoda, že jsou nedoceněný, no. Dobře, takže my se ale shodneme na tom, že ty jako člověk, který prostě v tom Německu žije 7 let, tak máš ten pocit, že ty potraviny jsou kvalitnější? Jsou určitě, no. Já ten pocit mám taky, proto tam 10 let jezdím nakupovat, není to z toho důvodu, že by to bylo nějak levnější nebo cokoliv, ale je to z toho, že tam prostě jezdím za tu kvalitu. Ale co třeba tam jako si určitě nekoupím, tak je špekáček a godaj. Takže tady ty věci prostě musím potáhnout tady odsaď. Tady v Čechách, to neumějí. A prostě. To prostě nedají. To neumějí. Hele, dobře, tak já si myslím, že my bychom se mohli dát do toho testování. Co můžeme ty myslíš? To zkusit, no. Takže jako první si ochutnáme Sprite. U Spriteu se vůbec nemusím ničeho obávat, protože Sprite si myslím, že poznám úplně bez problémů. To se uvidí, jo. Protože českým Spriteu, už jste viděli v mnoha videích, je navíc, jsou dvě umělý sladidla a není tam čistá vlastně jakoby citronová šťáva. Ale v německém Spriteu nejsou žádný sladidla a navíc je tam 1% čistý citronový šťávy. Já to teď naleju tam jenom tak trošku na ochutnávku. Tak, nalejeme český Sprite. Kdo teda ještě bych chtěl vidět video, kde porovnávám český versus německý limonády, tak odkaz budete mít v popisku. Jo, tam tady to porovnání je takový detailnější. Tak, tady máme německý, tady máme český. Já jsem mu šátek, dám si ho na oči a Honza mi jedno z těch skleníček dá ochutnáčky. Tak, dáme si šátek. Já se ještě pro jistotu takhle otočím, aby to bylo jakože to, a ty mi vyber jednu z těch skleníček. Tak pojď. Ukáž.
voní jako dost to. Cítím tam takovou citronovou jako hodně vůni. Pochutnám. Tohle je český. No. Každý to se ještě uvidí, chlapče. Dej mi ten německý, dej mi ten. Já už říkám rovnou, že je německý tady ten, vole. To si, jo? To se uvidí, jo. Tenhle je německý. Je to tak? Je to tak. No, je to tak. Je to tak, protože... Pak to poznal, jo. Protože... No. Totiž... Jo, je, no. Totiž ten český Sprite je cítit tím umělým sladidlem. A já jsem právě, když jsem to porovnával v tom videu, tak jsem tam vlastně jakoby ochutnal ten Sprite a říkal jsem to, že tam je cítit to umělý sladidlo. A mě tam dost lidí psalo v komentářích, že není možný, abych cítil umělý sladidlo v pití. Ale já tam prostě cítím. Je to tam cítit. Je to tam cítit. Tak, má to si... takový ten odsaz na konci hnusný. No, no. No hlavně, když si koupíš lehkou kolu nebo bez cukru. No jasně. A s cukrem, tak to cítíš, nebo jiný pití. Přesně jo? Tak, přesně tak. Jasná věc. Jako druhou věc bych chtěl ochutnat Miller Mill. Ty jsi mi přivez z Německa jahodovej, viď, a banánovej. Banána, jahoda. Musím teda říct, že vlastně ty Miller Millchy mají vlastně jakoby stejný složení. To jahodovýho, stejný podíl jahod, je tam stejný podíl mlíka, úplně stejně jako v tom českým. Musíme teda říct, že ty německý jsou vyrobený jenom pro německý trh. No a tenhle ten je vyrobený jenom pro východní blok. Já bych asi jako první ochutnal ten jahodovej. Ještě promícháme. Vypadají stejně. Takže máme to opět nalitý. Já jsem mu svůj gangster šátek. No, tak, opět se jako otočím, aby fakt jsem neviděl, co mi dáváš. Ještě vydrž. No. Je mi to. Jo. Tak klasický jahody. To jsem zajímavý. Teď mě přijde jako smetanový hodně a teď mi dej ten druhej. Ten tolik nevodím po těch jahodách jako ten druhej. Tak tohle je český. 100% ukážeme ještě ten druhej. No. Já se ještě radši ochutnám. Tenhle ten mi přijde, že tenhle ten, co jsi mi dal teďkon, že je z Německa. Je, no. Je? Je. Tenhle je teda německý. No. Tenhle teda český, tak já to dám takhle, abychom to věděli. Ten německý mi už jakoby přišel cítit víc po jahodách. To by taky. No právě, já to cítím. No. A tenhle ten mý, ale hlavně, co je na tom českým, i když jsou ze stejného jakoby mlíka, nebo respektive stejný procento tučnosti, tak ten německý je prostě víc jakoby tučnej, jako smetanovej. Takže i když jsou oba dva ty výrobky jakoby složením stejný, tak tenhle je prostě dělaný podle mě z lepšího mlíka. To... Ale ono jako v Německu celkově mlíko je lepší. Asi se tam i víc o ty krávy staré. Tak, já jsem viděl, i jsem žil jeden čas u vlastně, ne v kravíně, ale pomalu v kravíně. A to bylo vidět, že mají jako luxus jako ty krávy, no, že se o ně starají. To je jako když jedeš okolo, tak ty krávy jsou úplně čistunký. Tyhle. Neříkám, že v Čechách to není, taky už je tady spousta farem, kde ty krávy mají skvělý, prostě jsou krásný, čistý, mají kvalitní mlíko, ale to se do tady těch výrobků nedostane. To ne, no. Jo, takže prostě tady je dobrý to, že do těchto výrobků se dostane i to kvalitní mlíko od těch farmářů, protože oni Němci hodně berou lokální věci, že jo. A kdežto tohle je nějaká velkovýrobna mlíka, a je tam teda ještě navíc nějaký obnovený mlíko, což je vlastně sušený mlíko zpátky smíchaný s vodou, co jsem čet. Takže prostě tenhle ten Miller Milch, i když má stejný složení, tak to mlíko je kvalitnější a je to strašně znát. No, je to znát, no. Takže já si myslím, že to banánový asi ani nemusíme ochutnávat. To je jako, stejný výsledek, no. To je stejný výsledek, já si myslím, že tady je to evidentní. Já bych teďkom právě chtěl ochutnat tu Nutellu, protože Nutella česká a německá je totiž už trošku na první pohled vidět, že malinko je ta německá tmavší. Hlavně bych řekl, že je menší. No to rozhodně, to rozhodně, protože u nás ten tady tu nesehnal. Jo, vy vidíte ty ceny samozřejmě, kolik stojí v Německu, kolik stojí v Čechách. Ale na první pohled, když se podíváš. Je tmavší ta německá. Já nevím, jestli to uvidíte na tu kameru.
Ta německá je tmavší. Tak, já to rozbalím. Zivu. Můžu. Můžeš. Tady ty obaly mám rád. Já taky. Je tmavší. No je, ty vole, je, to vidět, je, no, je. Já to ještě ukážu na tu kameru, jestli to budete vidět. Jo. Německá Nutella je prostě evidentně tmavší. Já mám tady připravený dvě lžičky a Honza prostě nabere na každou lžičku jednu Nutellu a dám jí. A já zkusím poznat, která opravdu mi bude chutnat víc. Tak, já jsem můj krásný šátek a oči. Tak, ty to naber. Tak schválně, jo? No, naber, naber. No, pojď. Už to máš, jo? Jo, jednu. Jo, máš jenom jednu zatím, no? No, jasný, jo. Dáš? No. Naber druhou. No. Dobrý, jdem, byl, počkej, vole. Počkej, jo. Pojď. No. Jsem dal trošku víc, no. Chceš ještě tu druhou ochutnat? No, ukaž mi. A budeš vidět, která je která? Jasný. A budu držet tady tu tady a tady tu tady, abych viděl. No. To je, tady je to jako dost podobný. Hmm. Ale mně přijde tady ta jako, mě chutná o něco víc. Která to byla? Česká. Tahle ta byla německá. Jo. Musím teda říct, že tady ta mi chutnala o něco víc. Přijde mi taková víc, jakoby, že tam jsou cítit ty voříšky. Hmm. Jo. Na druhou stranu tady ta, mně přijde taková jakoby krémovější. Jo. To byla německá. Jo. A to dám takhle. A možná je to tím, že to třeba upravují nějakou chemikálí, nebo myslíš, nebo ne? Jakoby mně přijde tady ta, jakoby, že má jako víc jakoby voříškovou chuť. Hmm. Tato taky, ale zase tato je víc krémovější než ta česká. Hmm. Je taková jakoby hutnější. Jo? Nevím, jestli teda, jakoby chutná mi asi víc tato, ale ta německá je taková jako hutnější už na tu konzistenci. Jo? No to je vidět. No. A že v tomhleto případě je teda víc chutná ta česká, ale asi je to tím, že tam je víc těch voříšků, nebo respektive voříšků tam je stejně, ale má jako víc voříškovější chuť než ta německá. Ve obou dvou jsou lecitiny a ty můžou způsobovat to, že když tenhle lecitin bude trošičku jinak udělaný, může jakoby zvýraznit víc chuť těch voříšků. Takže to máme Nutellu. Pak bych chtěl ochutnat tyhle bramburky, protože oboje dvoje jsou vlastně K-klasik, dají se koupit jak v Čechách, tak v Německu. V tom Německu mají teda modrý obal, jsou větší, je jich víc. V tom českým vlastně Kauflandu jsou v takovémhle obalu. Tyhle ty jsou určený jenom čistě pro německý a rakouský trh. Tyhle ty jsou určený čistě pro východní blok. Takže určitě to nebude stejná výroba. Takže já se sem můj šátek. Tak a ty mi dáš teda asi celý obal do ruky, nebo nebudej obal, já si hrábnu. No přesně tak, přesně tak. No můžeš. Ukáž. No, ty voně hezky. Chyba, že jsou dobrý jak svině. Fakt? Hmm. Hrozně. Nejlevnější, ne? Tohle je bomba. Pojď druhý. Tohle jsou 100% český. Jsou český? Jo, jo. No vidíš, to je takhle poznat, jo. Jaká... Pochutnej to. Hmm. Německý, to je bomba, ty vole. To se vyrovná prostě normálně nějakým drahým bramburkám, jo. Tyhle ty už podle vůně jsou takový jako kdyby byly dělaný na, jakoby na
takým zvláštním volej. Jako jsou oboje dvoje na slunečnicovým. Mě to poznám. Je, viď? Takže to jsme měli brambůrky. Tady evidentně prostě tato chuť úplně jsou krásný, křupavý, jemný tyhle ty brambůrky. Vůbec nejsou cítit po nějakým takým voleji, jako jsou pak jako úplně, jsou pak skvělý tyhle. No a když jsme u tak brambůrku, tak tady pak si mi přivez ještě tohleto, to ty si tam kupuješ, viď? No, ty mám rád, no. Tady vlastně prodávají taky, ale jsou v menším obalu, mají je trošku jinak barevně udělaný. Tenhle ten jsem v Kauflandu nenašel. No, to si to taky ne. Včera jsme ho tam hledali, nenašli jsme ho tam. Já se na to podívám, jak to vypadá. Už tak bude vřít ten český. K-Classic. K-Classic. Takže já si mu svůj extra šátek. Normálně mi to dej. Má to vyndej rukou, já se otočím. OK. Vyndej mi teda asi... nebo ne, po jedný to dáme, po jedný. No, můžeš. Taky tvrdý. Tak pojď druhou. Tyhle jsou taky tvrdý, ale jsou mnohem líp okořeněný. Je tam jistý smetany, viď? Sedím tam tu smetanu, všechno. A myslím si, že to, co jsi mi dal teď, tak byla německá a ta první byla česká. Je to tak? Je to tak, no. Tyhle ty jsou fakt dobrý. No jsou, já, to se dá strašně dobře jíst, jako. Tyhle, to je úplně jiný než tohle. No. Tohle je takový mdlý, jakoby. No. Tady asi vidíme, proč ta chuť bude jiná. Mm. Tady vidíme tam, už víc, od pohledu, že tam je víc toho zeleného koření. Ty cibulky, nebo toho šnitlíku, nebo co to dávají, když to na těch českých, to tam není. Takže tady asi jasný, proč ta chuť no. Je lepší. A tohle si kupuješ? Jo. To máš rád. A v Čechách si je někdy kupoval? Ne. Nekupoval, to tě ani nenapadlo. Ne. No nebyly tak dobrý, vej. Nebyly tak dobrý. No. Hele, dobrý, tak já myslím, že tady to jako jasný vítěz, tyhle, to je úplně, to je oproti tomu, to je taková nuda. No. A tohle ti to v té puse udělá fakt jako bordel. To je dobrý. No. Je skvělý. Tak co jsi mohli ochutnat dál, Honzo? Hele, ty tady máš krávu. Jo, veselou krávu si přivez, vlastně. Takže veselá kráva. No, zajímavý je na tom to, že my jsme to složení teda našli. A zajímavý na tom je to, že já si myslím, že ve složení je česká veselá kráva kvalitnější než tato německá. Ona teda německá není, ona je vyrobená ve Francii, kdežto tato veselá kráva je vyrobená na Slovensku. Třeba v německý veselý krávě jsou tavící soli, což většinou bývá ve všech mazacích sírech, ale v té slovenský tavící sůl došla. Nevidím. Ale já si myslím, že to je snad první výrobek, no. Český, a je to tím, že to je český, že jo? Nebo slovenský, tak já beru Čechy jako a Slováky dohromady. Já beru Československo furt. Jako, tak furt, je to tak, je. Je to prostě, já to beru jako jednu zemi. No. Jo, to, že to nějaký politik rozdělil, mě nezajímá. Tak, já to rozbalím, rozbal ten druhej. Ty máš jaký? Ty máš německý. Já tam habik drče. Takže první zjištění je, že slovenská veselá kráva je menší. Má menší jakoby gramáž. Asi tím, že Češi, aby nebyli tak tlustý. aby nebyli tak tlustý. Tak, já to rozbalím a ty mi to loupneš do té tlamy. Tady to je ta německá, tak tu dáme takhle. A tady to je ta slovenská, tak tu dáme takhle. Tady ten je úplně měkký. A to je tím, že tam je ta tavící sůl, no. Což v tom českým není, takže je tuší. Ale zase ta tavící sůl taky není úplně nic jako zdravýho. Jo, takže si myslím, že bez té tavící soli to je jakoby lepší. Já už podle té struktury vidím, že ta slovenská je opravdu kvalitnější, jo. Tohle je rozšmelcovaný tím salzšmelcem. Šmelcat. Já jako si ty oči zavážu, ale asi už budu vědět, asi jo. Poznám to podle té struktury. Ale můžeme to zkusit, která mi bude chutnat víc. Tak. To spíš mě zajímá taky, no. Tak, pojď. Pojď. Pojď na mě. Počkej. Otevři pusinku. Ne, já se tam taky do ruky. No. My jsme to tam strčili s tím obalem, ty vole. A... No. Tohle je ta slovenská, ta česká, je to tak. No tak, jasně, že jo, protože... Je tuší. Hlavně si řekl, že je tuší, jo. No, každý mi tu druhou. No.
A je teda fakt dobrá ta veselá kráva. My ji teda kupujeme. No. Ale jako tím, že já si moc nemažu. A ty. Takhle. Ta německá má jako výraznější chuť, ale je to tím, že tam je ta tavící sůl. Mm. Ale kyselá oproti ty český. Neumějí to tam dělat, jo? Neumějí to. Česká je lepší. No. Je pravda, že tohle je fakt rozstavený tou solí. Mm. A tohle je hezky tuhý. A ona je tady jako chudnější, má jako výraznější chuť. Ta česká je jako smetanovější a není tak kyselá. Ale tady v tom případě musím říct, že my, že naše veselá kráva je prostě lepší než ta německá. Stejně jako ženský. Přesně, která ti chutná víc? Mm. Ta česká nebo ta německá? Ta německá je výraznější. Ta německá mi chutná víc, protože není taková trpká. Já tam cítím takový na tom konci ještě všechno. Jo. To je ono právě v těch videích, jako některý lidi třeba pak, když se to testuje, tak říkají, mě tohle nechutná, mi chutná jíst tohle. Tak někdo má radši takovou tu výraznější chuť, no, no, no. I za cenu toho, že tam bude přidaná nějaká věc, která by tam třeba už nemusela být. Tavený sýr se tomu říká, protože tam je tavící sůl, která s tou dělá ten šmelc. Jak to tady napsaný, šmelcelc. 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 A co dáme teď teda? Tak dáme to to fife asi. To fife, jo. Musíme teda říct, že než to Honza rozbalí, že když si koupíš německý to fife, můžeš vyhrát Once for Funds. Čtyřikrát Family One, to ten bych chtěl vyhrát, tyhle. No. Nevyhráli jsme ho? Jak to poznáme? Musíš poslat ty. Ty ještě nemáš, nemáš německý občanství. Ještě nemám německý občanství, ukaž mi to. Máš výherní kód tady někde a tam se přihlásíš se na stránce. No tak tam pak to vyhrajem. Tenhle český je opět dělaný pro celý východní trh, když to tenhle opět jenom pro Němce. Pro Němce. Já jsem ušátek. Hele, gangsta. Gangstara, tak. Pojď. Pojď teda. No tak pojď. Daj mi. Kdo to je tvrdý? Chceš to do mikrovlnky? Dej mi druhou. No. Ukáž. Je to. Chvilka napětí. Je to dost podobný. Ale tenhle mi chutná o něco víc. Přijde mi ta čokoláda. Jemnější. Máme ten ořech. A je takový ořechovější, ten je takový vysušený. Která je která? To nalevo je Němec. Ta je německá. No. Ten ořech je v tom úplně jiný, v tom německý. To je ten nějaký rozšlehanej. No a je to čokoláda jemnější, ty vole. Ale já už jsem si to všimnul, když jsem to testoval tenkrát. Chutná mi víc ta čokoláda z německý. Ta čokoláda je lepší, veď nahoře. Je taková jemnější, víc čokoládová. I když to složení je prostě stejný, tak přesto nezáleží zase na tom složení, že? Záleží, odkud to kakao je, odkud jsou ty ořechy. Jo? Přesně tak, jo? O tom to je, jako ten poměr těch surovin tam může být stejný. A jde o to, odkud ty suroviny jsou, že? To samé se může stát jakoby i v jiném výrobku, že jo? No jasně, ale je to prostě divný, ne? Jako máš dva stejné výrobky, dvě stejné složení, a jeden je prostě lepší, protože je dělaný pro Němce a pro Rakušáky, a jeden je prostě z horších surovin zřejmě, protože je dělaný, vole, pro celý východní blok. Hmm. Tahle ta stará euro 30, což je nějakých 30 korun, 32 korun. Třeba no. A tahle stojí v Kaufu 50 korun. Málo kde je fakci, ta česká. Takže i vzhledem k tomu, že tato je asi zřejmě z kvalitnějších surovin, z lepšího kaka, tak přece jenom tato je zhruba o jednou tak dražší skoro. Já, proč jako? Já nevím. Protože tohle je vyráběný pro Němce a Němci mají asi rádi. Hele, prodavačky tady mají jednou tolik mín. A potraviny jsou některý dražší nebo stejně drahý, jo. No já bych teďkom ochutnal teda ten Red Bull, ty jsi teda přivez Red Bull z Německa, já jsem si ho koupil včera v Kaufu a jsem teda zvědavý, jestli tam bude znát nějaký rozdíl. No já jsem spíš zvědavý, co řekneš, no. Proč?
To uvidíš, jo. Hele, ty jsou skleničky. Tak kuka, tak ty nalej německé, nalej české. No. Stačí trošku. To vypadá jak píp. Barva naprosto stejná. Nevidím v tom žádný rozdíl. Barva je stejná úplně. Tak, já sám šáteček. Dáme gangsta. Hoď. Dáme gangsta šátek. No. Můžem? Tak ukáž. Tak na. Ah, tohle tu vůni miluju. Tutti frutti. Tutti frutti, jo. No, ukáž druhej. Nepoznám rozdíl vůbec, jakoby. Přijde mi úplně naprosto stejný. To není možný, ne? Naprosto stejný. No, nebo jeď by nějaký jsou oba dva z Rakouska, že jo? Čum. Počkej, jakože myslíš i ten český, že je vyrobený v Rakousku. Jo. Rakousko, Osterreich. Jo, takže oba dva jsou vyrobený v Rakousku. No, ze stejné fabriky, jakoby. Takže Red Bull vlastně jakoby vyrábí pro všechny státy. Ten to prostě neřeší. Ten to neřeší. Ten jede bomby, že jo, tak. To je co, chlapče? No jo, tak vidíš, ty vole, takže prostě rozdíl žádný, takže i německý, ale musíme teda říct, že německý je levnější než český. Jo, jo, kolik tam bylo, no vlastně, to uvidíte asi na tom, ne? Cenu vidíte teď v titulku, koupila jsem ho bez akce v Čechách. A ty jsi ho kupoval taky bez akce, že jo? No. Jsi ho kupoval za normální cenu. Musíme říct, že Red Bull je značka, která neinvestuje do reklam. Což je super, protože když se podíváš na reklamu Red Bullu, že jo, Red Bull vám dává křídla, tak to je levná, opravdu levná reklama jak prase. Ale jim dělají reklamu vlastně ty sporty a všechno, do čeho oni investují peníze. Že oni investují dost peněz do sportů, do různých aktivit a to jim dělá tu největší reklamu a oni prostě tu reklamu umějí, podle mě, úplně nejlíp ze všech výrobců na světě, líp než Coca-Cola a Pepsi, umí Red Bull. Protože Red Bull dělá virální videa na YouTube. Ten vlastně dělá tak ty všechny věci, no. Takže on vlastně do reklamy neinvestuje tolik prachu a pak může být za ten produkt kvalitnější. Nevím, možná konkurence Monster, že jo, ale to nevím, jestli to jako ten se taky zabývá motosportama. To je pravda, ty to piješ? No, moc ne. Já právě energy drinky vůbec. Ten bez cukru, abych nebyl tlustej. Ten mi chutná. Dám si dva Big Macy. Ne. A velký hranolky a k tomu dietní kolu. 12 mal Coca-Cola, 12 mal hamburger und Coca-Cola light pite, jo. A bych držel jiný. Ne, to je mrdě. No. A ještě bych určitě vyzkoušel Mountain Dew, protože Mountain Dew, jak vidíme, tak je jiná láhev. No. Tady ještě v Čechách se furt prodává tato fosforová, ale ty si říkal, že v Německu se tady ty taky prodávaly, taky že jo? Taky se, no. Doteďka, tady na tu jsem narazil. Ještě nedávno. Nedávno jsem narazil na tady tu. Jinak jí piju, to je moje dobrý, to mi chutná. To ti chutná. Je tam teda akorát, co mě tam štve, že tam je teda konzervant, ale jak v té české, tak v té německé. Mm. Já si myslím, že vlastně je to úplně stejný složení. Tak zkusíme to ochutnat. No. Uvidíme, jestli to bude stejný. Já teda Mountain Dew, nebo jak to říkáš? Mountain Dew. Jsi mě včera opravoval. Tak. Mountain Dew. Mountain Dew. Takže Mountain Dew nepiju vůbec. Přijde mi Mountain Dew teda strašně přeslazený, tyhle. Tak jak vidíte, tak barva je stejná, protože to fakt dělá jenom ta flaška. Hele, pojď zkusíme Mountain Dew, já jsem mu šátek. Mountain Dew, jak říkáš? Mountain Dew. To se stejně nenaučíš, ty vole. Mountain Dew, jak mám říkat? Mountain Dew. Mountain Dew. Mountain Dew. Tak dej mi Mountain Dew nějakej. Tak pojď. Tak uka. To je hrozný pití, to ti chutná, jo? To miluju, chápeš? To je strašně nezdravý, ty vole. To je sladký jak cecek, ty vole. Já vím. Každej druhej. Mountain Dew. Jsou jiný. Jsou jiný, jo.
Trošku jo. Ten na ně malinko přijde, jako, ne, nemůžu říct, který je lepší, jo. Hmm. Ale jsou jiný. Okay. Tady to mně přijde takový možná víc trošičku jakoby víc přírodnější, ale nevím, jak bych to popsal, ale ta chuť je tam trošičku jiná. Který je tenhle? Tady je to Němec. Němec. Mm. Německý mi přijde takový víc citrusovej. Je tam trošičku rozdíl v chuti. Tenhle ten český mi přijde takový jakoby víc umělejší než ten německý. Je lepší, vole. Je. Hmm. Je dobrý. Je dobrý, zkus to ochutnat. No. A to tam zase jakoby pomalu ten rozdíl toho spriteu, zase tam je něco... Něco navíc. Něco jinak, vole. No tak je vyráběný pro Čechy, Maďary, Slováky a tak dál. No, tak jasný, a tenhle je vyráběný zase jenom pro Němce, no, tak pro je, tam, Německu, je to jasný, že jo. Tady v tom českým je ještě navíc stabilizátor arabská guma, kdežto tady v tom není. Tady není, no. Arabská guma. Na co se dává arabská guma, vole, do pití, to nevím. A to se divím, že v Německu není, jako. V arabská guma, no, v Německu. A se divím, že to tam vůbec není napsaný, jako aspoň v arabštině. No možná to tam není proto, aby tam nevzniklo nějaký nedorozumění. Nemají to tam Němci, arabská guma napsáno asi proto, aby je nemohl někdo napadnout z nějakého jako utlačování, nebo něco takového, menšin, nebo něčeho, co? No to nevím, to se nevím. Proč by to řešili? No tak koupí si to tam nějaký uprchlík, že jo, řekne arabská guma. Tyhle, a zažaluje, že jo? Hele, dobrý, tak to byl Mountain Dew. Mountain, to je jedno. Mountain Dew. No a ty asi... Stejně to možná říkám já blbě, takže to neřešte. Mountain Dew. Tak poslední dáme juicy. Juicy. Pojď. Český a německý K-Classic Apple Juice. S tím, že samozřejmě tenhle ten opět pro východní blok. Tenhle ten, jenom německý. Ten zůstane jenom ten jenom pro Němce. Ne, pro Němce. Tak, měla by to být 100% jablečná šťáva z koncentrátu. Ukaž Němci, z čeho to mají. Apple koncentrát. Tak je to stejný. Tak, podíváme se na barvičku. Německý tmavší. Jo. Německý je tmavší. Jo. Takže lepší jablka. Není to dělaný ze spadaných plzivých jablek a s červama. Co přinesou takhle kucí, co nebydlej nikde. Co sbírají u silnice, co na těch sběrových těch, viděl? Já tam jednou byl, tady u nás. Já jsem to viděl, já jsem říkal, to je to chas, tak už nikdy v životě nebudu. Z čeho to dělají? Král. Spadavé. To vidíš ty plesní, to pak vymačkají, vole, pak to vypadá takhle. Co přefiltruje. Tady vlastně oni to sbírají, ty týpci, že jo, taky ty lidi, co si chtějí vydělat prachy, tak to tady sbírají. Tak to sbírají u silnic, pak se to vozí do nějakých výkupen, víš, jo, tam se to vozí bubíkám, tam se z toho dělají džusy, víš. No, takže hele, vyzkoušíme, jestli poznám, jestli tam bude nějaká změna v té kvalitě, když už teda je v barvě, tak jestli i kvalita bude jiná. Tak, daj mi nějaký. Tak pojď. Tady ti dám jeden. Tak ukáž. Ukáž. Druhý. Tenhle je teda jako kyselější. Tenhle mi chutná, jako když vemu normální jabka, vymačkám si je, tady ten je slabší. No, tak by to mělo být dobrý, ne? Dobře. Tenhle ten je, za mě tady ten je kvalitnější. Odkud je? To je Německo. Tenhle, ten český je sladký. Dohnaný, vším možným a je cítit, vodou. Není dohnaný vodou, ale je normálně cítit. Když pak ochutnáš tohle, tak tady doma cítíš, vole, kyselý jabka, když se vemeš a rošmilcuješ si, vole, doma doma v mixéru. To je neuvěřitelný. Jsou svině. No. Tohle bude bomba, ty vole. Já to vím, ty jo. Je to tak. My musíme teda říct, že ty jsi mi vlastně přivez věci, které ti tam chutnají v tom Německu, o kterých víš, že jsou lepší.
A že to je takový jednodušší dneska. No. Ale proto jsem to chtěl, proto jsem tě o to poprosil, aby, protože vím, že tam už 7 let žiješ. A tak jsem ti říkal, přes mi věci, o kterých prostě víš, že jsou lepší než ty český a daj se koupit v Čechách. A ty jsi mi jako říkal, že ten jablečný džus z Německy kupuješ, že v Čechách ho nekupuješ, viď? V Čechách, kde bych si já koupil džus, tak jedině u těch stánkových. Jasně, Moštáren přímo. Moštáren, jasně. No tak to je kvalita. Moštáren, ale to si dáš ale dvě flašky a máš sračku týden. Jako. To je pípáš, ne? Ale jako je to masakr. Je to lepší, no. Je to masakr. Já si myslím, že to by se mělo otestovaný. Co bys tomu řekl? No, aby si ty lidi nemysleli, ale nemyslete si, že jsem nějaký germanofob nebo nějak podobně. Zase jako nenadržu, když bude něco dobrýho z Čech, tak řeknu, že to je dobrý, že jo, ale už to mluví za všechno, že proč ty 100% džusy chutnají tady jinak než v Německu třeba. A je to vesměs jako stejný výrobek. No, jako no, to je na tom nejhorší, že to je stejný výrobek, vlastně... Pro Kaufland, že jo, oni si vlastně musí stanovit nějaký kontrolu kvality, to přece musí mít všude stejně, ne? No, nemá, jak vidíš. Jo, protože to, co je prostě vozený do těch východních zemí, tak oni nás mají prostě pořád jako za takovej ten odpad vole té Evropy. Jo? Pořád nás mají zaškatulkovaný v tom, že jsme v těch bývalá komunistická jakoby země a že jsme tady zvyklí, že do nás komouši prali prostě všechno možný, tak si řekli, oni to prostě, jim to bude stačit. Jo? Jo? Hlavně chtějí upravit tu cenu. A pak zase se člověk diví, že v Německu ten Němec prostě si může ten výrobek koupit kvalitnější, ale za stejnou cenu, nebo ještě v nejhorším případě za menší, ty vole, jo. A to jako mě docela jako dostává. No. Myslím si, že jako když jsou tady ty všechny věci, když budou v akci, tak jsou 100% levnější než v Česku, tak to je logický, že jo. To zase něco ten blb řek. My musíme teda říct, že hodně těch výrobků v Čechách se dá koupit v akci, že jo? Takže třeba Miller Milk byl teďkon v Kauflandu za 13,90 na akci, ty si za něj dával vlastně necelý euro, ale byly doby, když jsem jel do Německa, že se tam dal koupit i za 50 centů na akci, no, což je za 13 korun. Ale pak zase si vemeš to, že je lepší než ten český, je z lepšího mlíka, to můžu říct 100% jako, no. Protože na mlíko já jsem pes. Mlíko poznám. Miluju mlíko. Mlíko. No jako já ho nechlastám vůbec, ale poznám to, no. No takže to by se měli ochutnávku. No. Já jsem teda rád, že si přijel, že jsme to mohli udělat. Sám jsem byl na to teda zvědavej, když si fakt zavážu ty oči, jestli to poznám, jestli to je opravdu jenom takový to, že ti ten mozek řekne, je to z Německa, musí to být kvalitnější, a tady jsem si sám dokázal, že opravdu ty výrobky jsou lepší. Hele, tak já ti moc děkuju dneska za to, že jsi mi přinesl tyhle věci a že jsme pokecali, jsme vyzkoušeli tu kvalitu a doufám, že nějaký další video ještě uděláme. To jestli budete chtít, tak klidně, ale tancovat vám nahy nebudu. To by chtěli ale všichni vidět. Jo, no, tak jestli chcete vidět obezitu stupně 385, vidět tam napište. Hele, tak já ti moc děkuju a no, vám, co se tohleto video líbilo, tak samozřejmě dejte like, budu za to strašně rád. Kdo chce dělat další videa, ať už recepty, testování, všechno možné, tak dejte odběr. No a tom, co se to nelíbilo, tak kolik mají dislikeů? 895 391,5 dislikeů. A to je všechno. Zdraví vás tady Fotr a Honza. Honziček. Čau.